Mladá Boleslav pro mě znamená škodovka. <laughs> a samozřejmě zpívání v Mladé Boleslavy. Já tady zpívám často na plesích, a, nebo na plesech, co je česky správně. A taky koncerty, ale ty už teďka dlouho nebyly ani plesy, ani koncerty. Tak si hrozně vážím toho pozvání na, na zdejší ples, protože plesy jsou fajn. Lidi jsou uvolnění, baví se a tancují a je, je to příjemné i pro mě. Já jsem měla v březnu ještě nějaké zrušený koncerty, ale teďka v dubnu mám pět koncertů, tak je to prima, v květnu taky a už se to rozbíhá. Rozbíhá se to, pravda je ta, že, že pořadatelé jako mají trochu obavu, protože, protože v předprodeji se vstupenky moc nekupují. Lidi kupují vstupenky na poslední chvíli, když vědí, že to fakt bude, takže 14 dnů předtím se začnou prodávat vstupenky, to jsem zažila teďka v Kolíně a na koncertu. No tak rozjíždí se to, já doufám, že už to bude na pořád takhle. A že i s tou nemocí už se vyrovnáme a že budou léky a že, a že prostě budeme žít normálním způsobem života, jak jsme zvyklí a byli jsme zvyklí, protože byl fajn ten život. No, Taky co co mě čeká, koncerty. V létě určitě pojedeme na nějakou dovolenou s manželem. Plánovali jsme si něco na začátek července, potom na září. No a chvilku na chalupě a mezi tím nějaké festivaly. No. Jak kdy? Ono je pár plesů, kterých jsem se zúčastnila. A to byly plesy, které třeba pořádal kam, spolužák mého manžela, který je předsedou nějaké zemědělské komory v Liberci, tak jezdíváme do Liberce na ples. Vždycky tam je to moc hezké. A jezdívali jsme ještě na jeden ples, zase, zase na, na Lounsko, taky kamarádka, spolužačka Milanova, manželová z Vejšky, tak ty tam taky pořádají ples, takže tam jsme si taky zatancovali a, a měli jsme se dobře.